Dnes mám pro vás skvělou příležitost ke koupi rodinného domu s nadstandardním pozemkem přímo v Praze, a to v klidné části Prahy obklopené přírodou v Radotíně. Přírodu nezmiňuji jen tak, budete totiž obklopeni 4 přírodními rezervacemi. Za 500 metrů dojdete k vlakové zastávce Praha-Radotín, odkud vás odveze vlak za 18 minut přímo na hlavní nádraží, nebo za 150 metrů k zastávce autobusu, díky kterému se dostanete za 15 minut na metro Smíchovské nádraží. Centrum je pak vzdálené autem jen 15 km. Tato nemovitost může sloužit nejen za účelem vlastního či vícegeneračního bydlení, ale i jako skvělá investiční příležitost v podobě rozdělení na bytové jednotky nebo se záměrem developerského projektu. Plocha pozemku 1236 m2 nabízí širokou škálu využití. Taktéž celková plocha rodinného domu, která včetně půdy, sklepu a garáže, činí 307 m2. Samotný dům sčítá 3 podlaží, suterén, přízemí o dispozici 3+1 a první patro o dispozici 3+1. Pokud vás tato nabídka zaujala, tak jsem tu pro vás. Budu se těšit na společnou prohlídku.